Tentokrát si zahraju hru Greenland. Je to verze Saga o dcerách pro jednoho hráče. Začínám se zeleným hráčem, což je Tunit. Tunité jsou to. Mám tady dceru Nelly, která má speciální schopnost, a to jsem se ale nikdy nedočet, že mění lovce na stařešinu zadarmo, jinak se musí platit tady energie. Ale nikdy jsem se nedočet, jestli se to dá použít jenom jednou za kolo, anebo neomezeněkrát. Takže asi neomezeněkrát, nevím. Zkusím to tak hrát, když tak ještě zkusím potom pogooglit. Zelený hráč má jako výhodu, že začíná tady s 5 lidman v Marklandu, což je podle mě velká výhoda, protože budu dostávat asi hodně energií. Ale uvidíme. Tohle je to, co teda já mám. Tady mám ještě 2 malé dcery. Tohle to je bank, odsaď si budu brát věci. A můžu rovnou začít. Takže začne se událostí, která se vyignoruje, ale můžu si ji koupit. Což si ji koupit nemůžu, protože v této verzi si můžu kupovat jenom za 2 mrožoviny, kdyby to byla nějaká věc. Což ani věc není a já mám stejně 1 mrožovinu. Takže s tím nemůžu dělat nic, ani se to nevyhodnocuje nijak. Jinak není to úplný nesmysl, že si to nemůžu koupit, protože ona tam může být událost s věcí, kterou si můžu koupit za 2 mrožoviny, ale můžu mít dceru, která mi to zlevňuje na 1. Takže pak to koupit jde, ale je to taková malá šance. Takže událost nic. Jo, tamhle mám ještě kartu. Tam mám popsáno, to je vlastně taky nějaká dcera, ale na druhé straně je stručný přehled toho, jak jdou kola, co se tam děje, tak to tam mám, abych věděl, co a jak. A něco jsem nepřeskočil, což určitě občas něco přeskočím, sice ne z těch kol, ale tady z nějakých vlastností, které můžu a nemůžu dělat. Takže teď já mám přidělovat lovce a já chci změnit tady z těch stařešinů nějakého na matrónu. Cílem hry je přežít 10 těch událostí a mít 3 matróny. Teďka nemám žádnou, to jsou všechno stařešinové, ale když je vylepším na matrónu, na tady tu dceru použiju a změním je na matronu, tak mají nějaký funkce navíc a potřebuju na konci hry mít 3. A já, protože abych mohl lovit teďka někde, kde chci, aspoň trošku, tak musím mít, myslím, že tady stopaře 5, aby byla matrona, jo. Ale to je zase, normálně se za to platí energie, ale tady se za to asi taky bude platit energie, když povyšu, vytvářím tu matronu. Tady ta schopnost se na to asi nevztahuje, takže já zaplatím 1 energii a ze stopaře udělám matronu. Tak a to znamená, že když teďka přiděluju lovce tady do těch biomů, tak já jsem zelený, takže moje domácí řada je tady nahoře. Tam bych normálně mohl lovit, ale nemůžu. Protože já si musím určit, v jakém tom biomu budu lovit. Jelikož nemám matrónu na 4. Takže já si musím hodit kostkou. 3. Takže 1, 2, 3 znamená můj domácí řada. To je tohle. Takže se nic nemění. Kdyby padlo 4, 5, 6, tak musím lovit v té druhé řadě. Pokud se tam můžu dostat. Takže já normálně lovím tady v tom domácím. A kdybych neměl matrónu stopaře, tak bych si nemohl vybrat, kde chci lovit. A musel bych zase hodit kostkou a lovit jenom v tom, co mi padne, v jednom. Jelikož já jsem si tu matrónu vytvořil, tu 5, tu stopařku, tak si můžu normálně svobodně vybrat, kde budu lovit. A teď já chci lovit někde tak. Buď abych získal děti a z nich lovce, nebo měl energie. A jelikož tady budu mít energii hodně, tak si myslím, že to přežiju do konce hry. A takže já jdu si lovit prostě někam, co pak tady máme. Tady bych mohl za 3 úspěchy. Úspěchy 1 a 2 tady na teplý straně. Tady bych měl 5 dětí a 4 energie.
Jenže tři úspěchy, to je dost. Tady bych měl jedno dítě, jednu energii za jeden úspěch. Zase málo. Tady to je sob, ale toho bych si mohl vzít a něco bych za něj měl. Měl bych zvíře, který nic nežere. A dá mi sáně. A každý kolo mi dá člověka. To je dobrý, to chci. A potřebuji na něj dva úspěchy. Ne, potřebuji tři stejné kostky, abych si mohl vzít. To asi chci, ale nevím, jestli teďka. Tři úspěchy, ale to je dost. Teda tři stejné kostky, to nevím, jestli hodím teda. To mám asi málo ještě, že bych si nejdřív... No, co je tady dál? Zpevněnej luk. Ten mi dává nějaký bonusy na lov na suchu. To je tenhle oštěp. To asi moc nepotřebuji, co já tady mám vůbec. Když mám tady toho stopaře, tak můžu přehazovat trojky a čtyřky, když lovím tady. To s tím oštěpem. No, tady máme nějakýho narvala. Ten mi dá i mrožovinu, hele. Potřebuje jenom dva úspěchy. To bych měl dvě a pak bych si mohl tady z události, když tak vzít tu věc, co mi to tam občas někdo přiveze. A tady na konci jeden úspěch a vemu si to, jo. Co to je? Vábnička na tuleně a oštěp kakivak. Když budu dělat rybolov, tak trojka je taky úspěch. A rybolov je tady dva jenom zatím. A tady tři. To asi nepotřebuju úplně, i když se mi to líbí. Takže já bych šel asi tady, na tu, abych měl tu mrožovinu. Takže já pošlu všechno, co mám sem. Na narvala jednozubýho. K tomu přidám ještě dceru. Ta tam se bude ochomejtat. A když bude úspěch, tak se rozdvojí. A teďka já potřebuju hodit... Jeden úspěch mi stačí. No. To asi hodím. Protože tady to, ten válec, to je... Alfa samec a ten je automatický úspěch. Takže ten automatický úspěch je tohle, jednička. A za ty čtyři musím hodit. A úspěch je 1, 2. No ježišmarja, málem jsem to nehodil. 1, 2. Nic mě tady ne... Jo, zabíjí mě trojka. Trojku jsem hodil, nehodil, tak mě nic nezabilo. Dva úspěchy mám, 1, 2. Takže jsem to splnil. A tři stejný jsem nehodil a to bych si mohl potom vzít, ale to ani nechci. Takže to je úspěšný. Já si je všechny beru. Nikdo mi neumřel. Dcera se mi rozdvojila. A dostal jsem 3 mimina. 2 energie. A 1 mrožovina. Tak. Takže dál. Ještě musím hodit tady za tyto 5. Tam mě zabíjejí trojky, čtyřky a stačí jeden úspěch. Trojky, čtyřky, 1, 3. Kladivo nemůžu přehodit ničím, vypadá to, že ne. Takže jeden mi umře. 3, 6 zabíjí. Jeden umře. A narodí se 1, takže to tam zůstane, jak to bylo. A dostanu 4 energie, ale já už jich mám maximální počet, takže maximálně 8. Takže dál. Domácí zvířata se teďka řeší. Žádný nemám, takže nic řešit nemusím. Pak se řeší akce stařešinů. Tady bych měl nějaký karty v ruce. Tady mám plus 1 limit, takže jednu můžu mít v ruce. Žádnou nemám, tak bych je mohl když tak vyložit. A jde se na další událost. A přijíždí loď a něco mi přiváží, ale nejdřív se děje něco. A tady se děje móda bobřích kožešin. Přidělení alfa lovce do nového světa znamená okamžitý zisk 1 mrožoviny. Potom je tady nová věc na jihu a za každý domácí zvíře musím zaplatit energii nebo zabít stařešinu. Takže když bych šel, poslal tady toho alfa samce, alfa lovce do nového světa, tohle jsou nový světy. Tak bych dostal mrožovinu, ale to já nechci ho tam posílat. To by mi to pak tady chyběl. Ale takže bych ho potom nechal hned zabít. A pak bych si ho musel teprve znova získat a to je složitý, to je škoda.
A takže to nebudu řešit. Potom na jihu přichází nová věc. Takže v jihu, na jihu se objevuje nová věc. A to znamená, že nějaká, která má nejnižší číslo, jde pryč. To je 4. Ne, 2. Pes. Pes jde pryč. A místo něj jde běluha severní. Ta je docela dobrá, protože dává za 2 úspěchy 3 děti a 2 energie a zabíjí jenom na 3. A žádný zvíře nemám, takže nemusím nic platit ani zabíjet stařešiny. Ale je tady nějaká dovezená kniha. A když si to koupím za ty 2 mrožoviny, tak bych mohl mít limit v ruce o 1 větší. A nevím, jako normálně bych to chtěl. Protože normálně nemám lidi tady, nemám energii. A nemůžu si tam tak dosazovat ty stařešiny. Ale teďka, když tohle to všechno mám, tak to asi nechci a zbytečně bych vyhodil 2 mrožoviny. Takže asi nic, asi to nechám. Takže můžu zase přidělovat lovce. Já bych si mohl teďka zase asi proměnit jednu dceru na matronu, na tu 4, válečný náčelník. Takže je to válečná náčelnice. Což znamená, že teďka já už si můžu svobodně vybírat úplně ze všeho, kam chci. Tak, ale doma jsem nahoře a kdybych chtěl sem dolů, tak tam musím přeplavat. To musím mít mořeplavce, což mám. A každý mořeplavec, což tady mám jednoho jenom zatím, tak veme sebou 4 lovce. Takže tohle mě zatím moc nezajímá, zatím se podívám tady. Tam nemusím nikam plavat. Takže mám toho hodně, já jsem tady něco vymýšlel. Tohle jsem chtěl, to zvíře, soba, ulovit. Potřebuji 3 úspěchy, nebo 3 stejné kostky. Tak tam já půjdu, 3 stejné kostky. Mám tam jít tady s tím alfalovcem. A tam asi půjdou, protože chci zvíře, takže tam půjdu tady s tím. Tohle je automatická jednička, takže kdyby padly ještě 2 jedničky, tak si to můžu rovnou vzít. To, tuhle tu verlibu si těžko někdy vemu. 4 stejné kostky musím hodit. To teda nevím. Ještě mi tady zbyly 2. Takže kam je pošlu? Někam jenom tak, že bych to šoupnul sem, že bych si když tak vzal tady tu vábničku. Kdybych rybolovil, aby mi to pomohlo. Nevím. A je to taky rybolov a tady, když mám šamana, tak můžu přehodit 3. Tak já to zkusím, ať nějaká sranda. Sice moc rybolovit nebudu. Ale jinak mám celkem všeho dost. Já zase nechci mít moc těch lovců. Protože pak se mi dějou zlý věci. Což je taky dobrý, že je mám vlastně tady. A tady už mi chybějí, takže jich nemůžu mít zase úplně tolik. Tak já to zkusím takhle. Takže nejdřív tady hodím 2 a potřebuji 1 nebo 2. 2 kostky hodím. No, takže nic, no, samozřejmě. Tak já jsem si nepřidělal dceru, na to vždycky zapomínám. Dceru k někomu potřebuji, aby on tam úspěšně lovil. A když úspěšně loví, tak se mi rozdvojí. No. Tak teďka mám smůlu. Samozřejmě podvodem bych si tam mohl šoupnout, protože vždycky jich chci dávat někam. Ale nebudu to dělat. Tak tady mám 2, 4, 5 kostek, 1 úspěch automatický. Takže jeden tam dám. A ještě 5 kostek. Ale ono se zadařilo. Můj plán vyšel. Tak nejdřív vraždí mě tam něco, nevraždí. Za 2 úspěchy dostanu 2 lovce. 2 úspěchy mám. A za 3 stejné kostky si to můžu vzít. Mám 3 úspěchy, 3 jedničky, takže si to můžu vzít. Takže dám si to do ruky. Nevím, jak tady budu simulovat ruku. Protože to ještě nemám vyložený. Takže mám to v ruce. Nechám si to třeba takhle. A místo toho tam přijde mrož, který za 2 úspěchy dává hromady věcí, tak na něj příště jdu. 4 děti, 2 energie a 2 mrožoviny.
A potom ještě tady mám těch 5 kostek. 5 lovců v Marklandu. Takže, co mě bude vraždit? 3, 6. 2 6, takže 2 mi umřou. Úspěch potřebuje 1, 1 mám. Takže 1 se mi narodí. A 4 energie, takže mám zase maximum. Tak, to bylo teda lovení. Teďka musím řešit domácí zvířata, to tady nic nemám. A akce stařešinu a já chci vyložit tohle zvíře, domestikovat. Na to, abych to provedl, tak potřebuju mít šamana, což mám. A musím zaplatit 1 energii a vyložím si to. Tak a teďka už to začne fungovat. A tohle zvíře, ten sop je dobrý, protože on nic nežere. Každý kolo mi dá jednoho lovce, jedno dítě. A dá mi sáně. Takže sáně jsou jako mořeplavec, ale bez omezení. Takže já můžu sáněma jezdit na jich. A nemusím tam vozit jenom 4 lovce, ale můžu kolik chci. Tak a můžeme jít na další událost. Tak tady máme nějakou, něco mi přijíždí, nějaká věc, ale nejdřív decimace. Pokud mám 12 nebo víc lovců, včetně dcer. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uf! Ještě jsem tam tu dceru nedal a nerozdvojila jsem ji, jinak bych byl decimován. Tak potom se začíná ochlazovat. To znamená, že karty z pravý části jdou do levý, do chladné strany. Tady je teplá strana, tady chladná a tady, když chci lovit, tak tam už musím házet jenom jedničky. Dvojky už se neberou jako úspěch. A potom musím zaplatit za každého stařešinu energii anebo ho zabít. No, to je blbý. Tady zase nevím, jestli jako stařešina se bere i matrona, ale řekl bych, že asi jo. Takže já musím zaplatit 6. Já to asi zaplatím, protože nikoho zabít nechci. Potom mi zbyde 1 energie, ale... A to asi přežiju. Tak, takže to je v pohodě, dobrý. A můžu si koupit tuhle tu věc. Dovezená kuše. Tam mi dá při lovu oštěpem udělá strojek jedničky. Ještě jsem to mohl takhle ukázat. A ještě je tady tenhle druhý znak, který... Teďka nevím, co znamená, ale vím, že ho nikdy nepoužiju. To je, myslím, ukradení dcery, nebo ukradení i zvířete, a to já tady nemůžu dělat. Respektive může se tady objevit karta, která se na to dá využít. Ale to je asi snad 1 nebo kolik. Takže to nepotřebuju. To si počkat, lovit oštěp je tady a tady. Tak jako jo, taky by to šlo. Otázka, jestli to vůbec chci? Chci to. No to asi nechci. Asi počkám na něco jiného. Zatím to radši ne. Radši si to neveru. Mám málo mrožoviny. A teďka to bude s mrožovinou možná lepší, to bych si možná mohl vzít. Ale já mám stejně limit v ruce 1. Ale to nevadí, já když si událost kupuju, tak si ji rovnou vykládám. Já si to koupím, ať je sranda. Takže zaplatím 2 mrožoviny. Tak, já si toho stejně nevšimnu, že to tady mám, protože všechny tyhle efekty, co tady člověk má, když se ještě měnějí a tady vypadávají ty šamany, takže člověk to pak nemá. Je těžký si zapamatovat nebo si toho všimnout potom. Takže, to byla událost. Já můžu přidělit lovce. Takže já jsem tady viděl nějakýho mrože, který se mi líbil a na něj chci jít. Potřebuji tam 2 úspěchy a budu bohatý, takže to chci. Takže já vemu všechno, co mám a pošlu to tam. Ta asi zbytečná armáda na takový jednou mrožíka. A rozhodně sebou vemu dceru. Když minule mě to zachránilo, že jsem si ji nevzal. Takže já předpokládám, že tady bude úspěch, takže tam šoupnu i dceru.
a nevím, kolik jich tam šoupnu, dva úspěchy potřebuji jenom, to se snad takhle bude dobrý. Tak ještě mám 4. Ty můžu poslat někam. Mám sáně, takže můžu klidněji sem dolů, v klidu. Tady je zase nějaký zvíře, který zase nepotřebuje žrát. Zase nějaký sop, tohle je sop východogrónský a tohle sop západogrónský. Takže já jdu ještě na dalšího soba. Používám tady ty sáně. I když ho vlastně moc nepotřebuju, no, tak jako asi jo, co bych dělal jinýho. A to je zrovna voštěp, který mi trojky mění na jedničky. Mhm. Tamhle to je lovení pod vodou, na to nic nemám. Takže 1, 2, 3 potřebuji hodit, takže tady mám 4 kostky. 1, 2, 3 a aspoň 2 úspěchy. 1, 2, 3. Ano, díky tomu, díky té kuši, jsem to zvládl, jinak bych to nedal. Nic mě tady nezabíjí, ten je hodnej. Takže tohle si vemu zpátky. Tohle si vemu do ruky. A sem to, tady se něco objeví. Mládě tuleně grónského. Potřebuje jeden úspěch a dává 2 děti. No, docela dobrý. Ale nepotřebuju to. Takže dál, tady máme jeden automatický úspěch. A 2, 4, 5 lovců. 2 úspěchy, 1, 2. 1, 2, takže mám 3, zabíjí mě tady 3, to je 1. Takže jeden umřel. Tohle si všechno můžu vzít zpátky, dcera se rozdvojila. A mrož dává 4 děti, víc jich tady není, takže 2. Potom 2 energie. A potom 2 mrožoviny. Doufám, že tam ten mrož bude dlouho. On má nízký číslo, jenom 5. Takže tady ještě 3, takže to by mě zachránilo, kdyby sem šlo něco novýho. Tam budu chodit furt lovit. Tak jinak. Kdybych hodil 3 stejné hodnoty, jak si ho můžu vzít, ale to právě stejně dělat nechci. A tady házím 4 kostkama. Tři, tři, jedna, šest. Tak to není dobrý. 3 a 6 mě zabijí. Takže 3 mi umřou. 1 se narodí. A 4 energie. Takže energii mám hromadu. Ale tady už jich moc není. Sakra, oni mi tam vymřou. To se ještě zkomplikuje. Takže teďka domácí zvířata řeším. Takže tady máme soba, ten mi vyrobí 1 dítě. A dál nic. A potom akce stařešinu, já si chci vyložit zvíře, domestikovat. Šaman může to dělat, zaplatím 1 energii. Vyložím si soba, ten má stejný efekt jako tamten sob. Mám 2 soby, dokonce stejnou specialitu. Prostě úplně stejný zvíře, akorát, že není východní, ale západní. A z jiný domácí řady. No a další událost. Ta další událost je západogrónský proud. A teďka nemůžu řešit Markland. Musím zabít nějakýho stařešinu. Pokud mám 11 a víc lovců, tak bude decimace, což se bojím, že mám. A ochlazení. Takže odříznutý Markland. Teďka já nevím, budu sem se podívat do pravidel, jestli to znamená, že se za ně nehází, nebo jestli tam jenom nemůžu přesouvat lidi. Musím si hodit kostkou a který číslo padne, to mi umře. Takže někdo mi umře. Doufám, že to nebude matrona, jako vždy to bývá. 1 není. Takže tenhle ten umírá, ztrácím schopnost ochrany před decimací. Tady tou. Tohle je ale jiná decimace. Na tuto nemá vliv. Takže 11 a
11 plus 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jich mám, takže polovinu jich ztrácím. To je 7, 3, 6 a jednu dceru zabiju. A ještě se podívám do pravidel. Mám dojem, že tam ještě nějaká matrona bude umírat. Tam máme tady decimace. Dcery se počítají. Polovinu přijdu. Odstraním stařešinou musí být pokud možno jedna z vašich matron. Jasně. Polovinu zbývajících matron změňte v běžné stařešiny. To znamená, že já polovinu jich zabiju. Potom musím zabít jednu matronu a polovinu ostatních taky zabít. Takže já zabiju jednu a polovinu ostatních, což je jedna, zaokrouhlenou nahoru, musím taky zabít. Dobrý. Takže teďka už to nebude tak hezký. A ještě je tady zima. Takže se děje tohle. No, tak jsem si myslel, že to mám krásně v pohodě přežitelný a já to nakonec ještě umřu. Takže já můžu teďka přidělovat. Já jsem neměl zabíjet tu dceru do prčic. To jsem udělal blbost. Ano, to byla blbost. Takže já si přidělím zadarmo tady ty dva stařešiny, který budu potom chtít změnit v matronu. Právě kdybych si nezabil tu dceru, tak bych to hned teďka mohl změnit na matronu a mohl bych si tady lovit akci a teďka nemůžu. Tady toho prvního tam asi dávat teďka nebudu. Už jich mám málo. No a teďka já musím jít někam lovit. A jelikož nemám matrony na 4, na 5, takže já si to musím, nemůžu vybrat, ale musím si hodit. 4 to je cizí řada. Já jsem zelený nahoře, takže já musím jít lovit sem do dolní řady. A teďka ještě si hodím kam? 3, 1, 2, 3, sem. A nikam jinam. No a tady mi to nic nedá. No tak to je pěkný. Já umřu. Takže já tam můžu jít rovnou jenom takhle. To je asi tak všechno. Protože víc s lidma tam chodit nemusím. A jiná mít nemůžu. Co to je? To je rybolov. Tam můžu přehodit trojku. Ale tady to vůbec nemusí. To je úspěch, že jo? Jednička automaticky, takže úspěch. Tohle rozmnožím. No a můžu si to vzít do ruky. A co mi to bude dávat, když to použiju? Tak mi to zruší bouři. Když bude v události bouře, která mi zabije mořeplavce, tak to se nestane. A tohle je dobrý, to jsem měl mít už teď, na jedný chladný kartě lovce jako na teplé. Ne, tak to není ono. A to je taky dobrý. Že můžu potom lovit tady a mít úspěchy 1-2 na jedné věci. Takže tohle jsem si vzal. Místo toho tam přijde něco novýho. Bahení ruda. Která mi něco dá, to mi je jedno, protože si to stejně teď vybrat nemůžu. Takže to nemusím řešit. No, potom jdou na řadu domácí zvířata. Takže ty mi nic nesežerou, ale dají mi dva lovce. A potom akce stařešinou můžu vyložit věc. A tohle je věc, to není zvíře, takže to stojí železo. To je tohle, je železo. A abych vyložil něco, nějakou věc, potřebuji řemeslníka. Toho mám. Koukám, že můžu zaplatit tady i mrožovinou. To myslím, že u jiných není. No to je jedno, tak já zaplatím železem stejně. A vyložím si to. Nějak moc věcí. Tak, kdybych se toho chtěl náhodou zbavit, stejně jako tady těch zvířat, tak za zvíře zahozený dostanu jednu energii a ta za tohle dostanu jednu mrožovinu. Takže tohle už mi funguje. A můžu jít na další událost. No jo, to jsem přesně čekal, že teď přijde ta decimace, na kterou nemám obranu.
Takže bouře tam mi zabije mořeplavce. Ale nezabije, protože jsem si teďka vzal tu věc, která mě chrání. Pak je tady ta decimace, kterou bohužel musím províst. A pak tady musím platit za každý stařešinu. A zároveň srpnové deště mi přivezly dovezený kladivo. To budu řešit pak. Takže bouře. To mi řeší tady ty dřevěné mapy. Takže můj mořeplavec přežije. Nemusím ho řešit. Decimace. Bohužel to je tohle. Tahle schopnost. A já nemám náčelníka, takže nemám tuhle schopnost. Takže provedu decimaci. Ale to je, myslím, normální decimace. Což je ta zlá věc, no. A ta zlá věc je prostě polovina věcí, že mi umře. Prčic, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takže 4 mi umřou. A zase, když zabiju tohle, tak zase nebudu mít tu matro. 4 mi umřou. Já si začnu zabíjet ty, takhle 2. Mořeplavce vlastně nepotřebuju. 3, protože mám sáně. Potřeboval bych ho, kdybych chtěl sem, tam nemůžu sáněm. Ještě jednoho. Tyhle všechny už potřebuju. Já chci tady vykládat karty. Nebo nechci, teďka už. A já jsem chtěl jít na mruže. Tam teďka nemám. No, možná mám šanci. Šamana taky zabiju. No. Takže takhle. A za každého stařešinu musím zaplatit energii. Nebo ho zabít, takže jsou 3, tam zbyli jenom chudáci. To je všechno. Potom si můžu ještě tohleto koupit. Co mi to dá, to kladivo? Kladivo mi dá, že trojky jsou úspěch. A kladivo je tady. A tady jsem stejně nepůjdu. Bahení ruda. To asi moc nepotřebuju, to kladivo. Jako tady by se hodilo, ale tady zase moc úspěchu taky není úplně nejlepší, když se tady přemnožejí ty lidi. Dvě mrožoviny, mám to za to dát. Skoro se mi chce, jen tak, já chci mít hodně věcí. Tak já to za to dám. Tak asi to dám třeba sem. Mohl bych si to tady nějak srovnat, abych zvířata měl tady. Věci. Tak. No. Takže můžu přidělat lovce. A já si teda zaplatím energii a udělám tady z toho stopaře matronu, abych si mohl vybírat, v jakým biomu můžu lovit. Ale nemám matronu na 4, takže si musím zvolit domácí řadu. 1, 2, 3, to je moje domácí. To je zelená, to je nahoře. Takže tady můžu v čemkoliv lovit. Sem nemůžu. Jo. A já jsem chtěl lovit tady to mrože zase, jenže jo, on stačí. On je jednoduchý, on má jenom 2 úspěchy. Tam není o čem přemýšlet. Takže jdu na mrože, jde tam i dcera. A to je všechno, už tady toho víc nevymyslím. Je to lov na moři, na moři nic nemám. Tady je to úplně vymlácený. Tady mám kladivo, oštěp. Nic. Takže já hodím 3 kostkama, jedničku tady mám. A 3 kostky. Potřebuji ještě jeden úspěch. Jedničku nebo dvojku. To mi samozřejmě nepadlo, trojky mě zabíjí. Takže trojka mi taky nepadla. To mi neříkejte, že se mi to nepovedlo. No tak to je blbý. S tím jsem nepočítal, ale nemohl jsem nic lepšího udělat. Takže jdu domů, tady si hodím 2 kostkama, tam mě to vyvraždí asi už úplně. 6-2. Dvojka je úspěch, 6 je zabití. Takže jeden mi umře a jeden se mi narodí, takže se tam nic nezmění, ale dostanu 4 energie. Tak to byl lov.
nic moc úspěšný. Domácí zvířata mám dvě mi dají dva lovce. To mi hodně pomáhá, kdybych tady soby neměl, tak už jsem namydlený. A akci stařešinu nic vykládat nemůžu, nic v ruce nemám. Jo, já jsem se nepodíval na ten odříznutý Markland, tak to se musím podívat, protože jestli se tady ani nehází, když je odříznutý. Ale to asi se bude házet, on je jenom odříznutý, jakože se na něj nedá dostat. A to zjistíme někde tady možná. Tady, během kola, kdy je tato událost aktivní, se žádný z hráčů nesmí přesunout do Marklandu ani jej opustit. Jo, proto je odříznutý, že se tam nedá dostat, ale furt se tam žije. Takže dobrý, kdybych přišel o ty svoje 4 energie, to by už bylo blbý. Takže asi další událost, bych řekl. Asi jo. No, tady to bych si mohl posunout trošku vejš. Na to vidím. Ten spodek sice není vůbec důležitý, jenom tady ten vršek. Tak co tady máme? A to se mi nelíbí, to je Haleova kometa, ta vím, že je zlá. Ale já jsem taky skoro už mrtvej, takže mě to tolik nezavraží. No, musím tady udělat decimaci, pokud mám 9 a plus, to nic. Zabít 2 kostkou a zaplatit za každého stařešinu. Takže 9 to určitě nemám, tady 4, 5, 6, 7, takže nic. Potom 2 zabiju, samozřejmě, že mi padne 5, že jo, to je matrona, nemůže mi padnout 1, 2, kde nikdo není. 1, 5, neříkal jsem to, 1 tam nikdo není, 5 matrona umře. A za každýho musím zaplatit energii nebo ho zabít, takže 2 energie zaplatím. To tady není problém, když mám toho zeleného. Jo, jenže tohle už je blbý. No, tak to je blbý. Takže já teďka musím jít lovit a nemám matronu a ani nemůžu mít. Já si asi nechám všechny. Já bych si mohl někoho přidělit, ale asi nechci. Nechám to takhle zatím. Takže určím si, kde budu lovit. 2, takže doma. V horní řadě. Určím si, na jakým biomu. 1, takže tady. No, tak to vůbec nemám šanci. 3 úspěchy bych tam musel hodit. Jako, jdu tam s hodně lidma. Takže nemusí to být úplně nesmysl, ale je to to nejtěžší, co tady je snad. Co potřebuje 3 úspěchy, no, nic jiného nepotřebuje 3. Takže já tam mám 2, 4, 5 lovců. Jeden automatický úspěch za alfa lovce. 3 úspěchy, takže ještě. A je to lov na moři, na ten taky samozřejmě nic nemám. Ne, to mám jenom voštěp a kladivo. Hele, 3 úspěchy, já to dal. 3 úspěchy mám dobrý. Zabíjej mě 2 a 3. 2 3, takže 2 mi umřeli. Ale je to úspěšný lov, takže to je paráda. Tu největší mrchu jsem trefil. 5 lovců dostanu. Ne, teď se mi tady rozpadly. Doufám, že to bylo takhle. 2, 3, 4, 5 lovců. Nebo dětí. A 4 energie. Takže maximum. A mám 4 stejný, to asi těžko. Ne. Takže pokračuju dál. Tady hodím 2. 1, 2. 2 úspěchy a nic mi neumírá. Zázrak. Takže mi se tady rodí jeden člověk a dostávám 4 energie, ale už nejsou. Už mám maximum. Takže teďka můžu pokračovat na domácí zvířata. Tam dostanu zase sobové, mi vyprodukujou 2 lovce. No najednou jich tady mám hromadu. 1 verliba, nebo velryba, lépe řečeno. A hned mám lovců, že nevím, co s nima. To za chvíli zase bude decimace, no, to je jasný. A akce stařešinů, nic, protože nic v ruce nemám a můžu jít na další událost. Ano, ano. Tohle přesně se mi tady děje.
Islandská obchodní loď mi něco veze, tady tu věc. Decimace, pro nemám obranu, 13 určitě taky. A dole se něco děje. Nebo dole, sever. Na severu se něco děje. Tohle je ten problém, protože já když si náhodou tady takhle se mi podaří naschromážit hodně těch lovců, abych si je sem hned nastrkal na ty šamany, nebo na ty stařešiny, tak než to stihnu, tak přijde právě takováhle událost, která mi to tady zdecimuje. A zase nikoho nemám. Akorát je blbý, že tohle je dvakrát decimace. No. To je ještě blbější. Vlastně není. Ono se to neprovede dvakrát. Kolik jich tady mám? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak ta druhá by se ani neprovedla. To je škoda. Ale ta první se mi provede. Nemám náčelníka, takže polovinu musím zabít. A nebo zabít ty stařešiny. Takže 6 jich musím zabít. Tak já jich zabiju 6. No. Ještě mi nějaký zbyly. To je tak na lov, no a ne na dávání sem. Kolik mi tady zbývá? Už moc ne, sakra. Potřebuji vyrobit matrony. Já nemám ani dcery. No a na severu, takže ta 13 se neaplikuje, kor teď, když už tam, teď už jich mám jenom 6. Musel bych mít 13 a víc. A na severu přichází nová věc, a to je medvěd. A odchází. Mrož má 5. Narval má 3, takže ten jde pryč. Slabý medvěd jde do zimy. Do chladné části. Potřebuje 2 úspěchy, dal by 2 lovce nebo 2 děti a 1 mrožovinu. No, já nemám mrožovinu. Já jsem chtěl chodit tady na toho, ale nemůžu. On se mi to losuje. No, tak. Tady něco mi tady přišlo. Dovezená hospodská zvířata, ne. Hospodářská zvířata. Ale já stejně nemám rožovinu, abych si to koupil. Vítěz této dražby okamžitě získává jedno volné severanské hospodářské zvíře. To by bylo dobrý. Zvířata dávají různý bonusy, ale taky žerou a to mi nevadí, já mám energie dost. Ale nemám rožovinu, no, abych si to koupil. A teď já přiděluju lovce. To je blbý. Nejdřív si teda určím, kde budu lovit. Nebo nejdřív se... Nevím, jestli nejdřív si určuju, kde budu lovit. No, ono je to jedno. Trojka, to je domácí řada, takže asi nahoře. A trojka, to je raz, dva, tři. Hele, na mrožně zrovna, a to chci. Tak to je dobrý. Takže tam pošlu všechno. No. A můžu rovnou házet. Takže tady mám úspěch. 2, 4. Lovci. Potřebuji 2 úspěchy. Panebože, co mi to padlo? 4 5. Je to normální. To není normální. To je tady, abych si vzal velrybu. Trojky mě zabíjejí, takže nic. 1 úspěch, takže nic. No já ho neulovil. 4 5, Ježíši Maria. Tak to teda. No aspoň mi to nic nezabilo. No a takhle to nedám. To není dobrý. Domácí zvířata mi narodí 2 děti. A žádnou kartu ruce nemám, takže můžu jít rovnou na další událost. A to je neštovice. Tak tohle mě nezajímá, to jsou nemoce, které platí jenom, když se hraje ve více hráčů. 2 musím zabít kostkou, takže to budou přesně ty, co mám, to mi padne. A jestli mám 10+, to asi nemám. Tak bude decimace. Takže 2 kostkama mám hodit a zabít stařešiny. 3, 1. 1 nic, 3 samozřejmě řemeslník, ztrácím +1 do ruky, nemůžu vyrábět věci. A nemůžu mít žádnou kartu v ruce, protože mám teďka limit 0. A potom pokud mám 10, 2, 4, 6, 7, 8, takže nic.
A kdybych měl náhodou mrožovinu, abych si mohl koupit dovezený hrnec. Ztráty způsobené decimací zaokrouhlete dolů, no to mě moc nevytrhne. Já mám dojem, že jsem udělal nějakou chybu. Protože minule, jak jsem tady měl tu decimaci, tak ono to není jenom, že zabiju polovinu, ale pak ještě zabiju jednoho stařešinu. Ideálně matronu a polovinu matron. To jsem stejně neměl, ale toho jednoho stařešinu jsem měl zabít, takže tohle jsem měl, myslím, zabít taky. Já mám furt tendenci zabít jenom polovinu lidí, ale mohl jsem taky zaplatit energii, že jo? To nebudu zabíjet. Tak já zaplatím tu jednu energii, no. Abych ho nezabíjel. Takže to byla událost. A já jdu si teďka veselé lovit, ale ne podle toho, jak já chci, ale kam mě to prskne. To už příště nesmím dopustit. Takže domácí řada a pětka. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Medvěd. Jdu na něj, nic jiného mě nezbývá. Ale já tady mám dojem, mám nějakou... Něco tady. Dřevěný mapis Amma Saliku. Na jedné chladné kartě lovte jako na teplé. Takže já tady mám pořád úspěch 1-2. Ty odměny za to jsou teda nic moc, ale dobře. To je 6 kostek. Jeden úspěch už mám. 2, 3, 4, 5, 6. Potřebuju 2 úspěchy. Ježiši, cože? Nic, jo. Nemám tady něco na oštěp. Mám. Trojky jsou taky úspěchy. No proto. Fuj. Trojky jsou úspěchy. To mě jediný zachránilo. 2 úspěchy, takže jsem mu ulovil. Co mě vraždí? 2 a 3. Jo, tady mám taky ještě 3. To už není dobrý, že jich mám tolik. Nemůžu něco přehodit. Stopaře nemám, že bych mohl přehazovat. A jinak asi těžko. Štěpy jenom tady. No, takže 2, 3 zabíjej. To jsou 2, 3, takže 2 mi umřou. A 2 se mi zase narodí, takže jako by se nic nestalo. Takže jediné, co se tady stalo, je, že se mi rozdvojila dcera. Dostal jsem mrožovinu. A nikdo mi vlastně neubil. Takže tohle se stalo. A můžu... Mám tam sice 3 stejný. No, mám tam 3 stejný hody. To bych si mohl vzít tohle medvěda jako trofej, ale pak už bych na něm nemohl lovit. Ale já na něm stejně úmyslně lovit nechci. Takže já si ho asi vemu. Beru si ho jako trofej. Asi už dá třeba sem. Mám za něj 4 body. A jelikož jsem si ho vzal jako trofej, tak už sem nic nejde. Už je to vylovený. No, potom mám teda domácí zvířata, ty mi dají ty 2 děti. Akce stařešinu nic a další událost. Sakra. Teď sebou musím hodit už. Grónský ledový příkrov. Hodím kostkou, jeden umře, ochladí se a musím zaplatit energii za každýho stařešinu a na severu se objeví nová věc. Takže hodím kostkou, mám tady jedinýho, jestli hodím 4, tak už teda opravdu nevím. 1, dobrý, ten je tady, toho tam nemám, takže nic. Ochlazuje se. Za každýho stařešinu musím zaplatit energii, takže 1. A na severu se objevuje treska ledová. Ta za jeden úspěch dává jedno dítě. A pryč půjde, v tomhle je 5, můj oblíbený mrožík. Jde pryč, to je škoda. No. Takže teďka můžu přidělovat lovce. Já teďka se musím tady rozšoupnout, jelikož mě to nezdecimovalo ku podivu. Takže já musím začít tady řešit
že zadarmo za tuhle schopnost si tady dodám stopaře. Pak si tady dodám vyrábět věci už nechci. Domestikovat zvířata taky nechci. Takže tady to, aby mě to nezdecimovalo, když tak. Mořeplavce nepotřebuju, protože mám sáně a stejně to asi nevyužiju. Takže takhle. Potom zaplatím energii a povýším stopaře na matrónu. Takže mám jednu. No já už to nedám. No já už to nedám. Já to nemůžu udělat takhle. Potřebuji tři matrony. A teďka nevím, jestli můžu přidělit k více lovům víc dcer. Ale jelikož to je moje jediná šance. Takže to musím udělat. Se podívám ještě do pravidel. A tady budou nějaký přesunutí přidělení dcer. Po přidělení všech lovců můžete k lovu přidělit i své dcery. Dcery, takže jich můžu přidělit víc. Dobře, takže ještě mám šanci je rozmnožit a příští kolo povýšit na matrony. No jenže teďka já si nemůžu vybrat zase ani domácí řadu, ani řadu, kde budu lovit. Ani biom. Takže stejně už asi šanci nemám tři, takže zase domácí řada. A biom tři, raz, dva, tři. Tak jsem háj. To jsem háji. Tam můžu poslat maximálně, nebo nejsem. Nejsem háji, dítě to dobrý. Tak to jsem to mohl udělat rovnou tak, jak jsem chtěl. No jo, vlastně. Teď jsem riskoval víc. Jednu matronu bych měl. A tuhle bych rozdvojil. To jsou ty dvě, které potřebuju. No, jsem to tak mohl udělat, tak jsem zbytečně riskoval. No i když já si myslím, že bych tady ulovil všechno, kdybych měl trošku štěstí, možná i tady ty tři úspěchy, mám hodně lovců. Takže tohleto, to je rybolov. Na rybolov nic nemám ani nepotřebuju, protože to je automatický úspěch. Já zapomínám házet za tyhle, ne? Nezapomněl jsem náhodou. Oni jsou tady takový nenápadný. Ale jestli jsem zapomněl, tak ono to moc nevadí. Ono maximálně buď by tady umřeli, anebo by mi dali odměnu. Ani jedno nepotřebuju a nic by jim to neovlivnilo. Takže já jsem rozmnožil dceru. Vylovil jsem jedno dítě. To je všechno. Domácí zvířata mi dají dva lovce, dvě děti. Akce stařešinu nic. A poslední událost. Ježišmarja. Takže tady máme. Tohle zase dopadá na manžele a podobně. To nejde, když jsem sám. Dva stařešinové umřou a pokud mám víc jak 10, tak to bude vražda. Což určitě mám 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13 jich mám. No, jdeme vraždit tady ty dva stařešiny. 1, 3, jeden mrtvej, třetí nic. A teďka já jich mám 13, jsem říkal. 7 jich musím zabít. Já potřebuju 3 energie, takže 2 zaplatím. To je 5 jich musím zabít. 4, 5. Tak. Nějaká věc tady přijela a já na ní nemám peníze. Sluneční kámen a sluneční kompas. Zase by mi to ničilo bouři, což tady stejně mám. A druhá věc. Poté, co odehrají ostatní, přesuňte 3 lovce tam, kam je aktuálně smíte přidělit. To ve hře jednoho hráče nemá význam. No a já teďka musím vyrobit 3 matrony. To udělám tak, že zadarmo si přidělím třeba řemeslníka a potom tady mám 1, 2, 3. Jenže já nemůžu přidělit poslední. Jo, proto jsem to neudělal. Aha, už vím. Já nemůžu totiž přidělit poslední dceru jinam. Někam pryč, pořád tady musím mít jednu. No. Takže to nejde. Já zaplatím 1. Ze stopaře udělám matrónu
zaplatím jedna z válečníka udělám matronu třeba, to už je jedno. No a pak bych zaplatil tři a udělal třetí matronu, jenže to už nejde. Takže já se můžu vydat někam ještě na lov. Třeba teďka si můžu vybrat, jelikož mám matrony na správných místech. Jenže já už vím, že jsem prohrál, takže já už můžu jít kamkoliv a je mi to úplně jedno. A zase jsem nehodil tamhle za toho. No, tak já nevím, můžu jít třeba na tu velrybu. Ať nějaká sranda. Takže tady mám jeden úspěch. Tři lidi. Dva úspěchy, tři úspěchy, ale já jsem ještě ulovil. Zázrak. A dva, tři mě zraňuje. Dva, tři jsem hodil. Takže dva umřeli. A čtyři stejný jsem náhodou nehodil. To už bych chtěl moc. Takže dostal jsem pět dětí. Čtyři, pět. Dceru jsem tam zase neposlal, ale to už je jedno. To už nejde zachránit. I kdybych jí tam poslal, měl bych jí. Čtyři energie. No, a to je všechno. Domácí zvířata mi dají zase dva lovce. To je velká pomoc. To kdybych neměl, tak jsem to možná ani nepřežil. A cesta řešinu nic a konec hry. Tak jenže já nemám tři matrony. Kdybych nezapomínal posílat dceru k těm lovům, tak bych to normálně dal. Takže bych to vyhrál. A pak bych si jenom spočítal body. A body se počítají za trofeje a za přeživší lovce a dcery. No jenže to já dělat nemusím, protože já jsem prohrál. Já nemám tři matrony. To je blbý. Ale je to jenom díky mojí blbosti, že jsem neposílal dceru ke každému lovu vždycky. Potom jsem zapomněl určitě několikrát hodit tady za to, ale to mě nijak neovlivnilo, protože i kdyby to je pak jako kdyby to tady nebylo, tohle mi může jenom pomoct. Kdyby to tady umřelo, tak se nic neděje, tak akorát mám víc lidí, který si můžu brát, když mi tady dojdou, když jsou mrtví. A když by naopak jsem tady měl úspěchy, tak mi to jenom dává a další energii. Takže bych na tom byl maximálně o trošku líp. A energie jsem měl stejně vždycky dost. Což je výjimečný, a když bych měl nějakého jiného než zeleného hráče, tak by to s tou energií tak dobrý nebylo. To bych se musel složitě ještě dostávat. A hlavně by mi to sebralo ty aktivní lovce. Když to teďka na začátku hry jsem měl normální začátek pěti lovců a tyhle ty tady byly z těch mrtvých. Takže o to je to mnohem lehčí. No jo, tak to je škoda. No ale ono stejně. Teď se to liší jenom o tom. Já jsem přežil dokonce, ale nevyhrál jsem, protože tady nemám nějaký hodnoty, které jsem měl mít. No. Ale i kdybych vyhrál, tak by to vlastně skončilo stejně, jenom bych měl změnu v tom, že si můžu říct, že jsem vyhrál a mám nějaký body. A teďka jsem nevyhrál. No. To je rozdíl. Tak zase příště.